Víno. Takže už je první dokumentace na klápka u krámu. Takže my jsme naložený. Expedice Garda. Přátelé, právě odjíždíme od krámu. Tam jsme tři. Super čas. Jsme tři, máme to tady pro sebe. Nebereme, nestavíme. Takže finální sestava. Jsme je vzali na konec. To padá. Hrdíčky to nejde. Jak to je? Takže ve Šluknově nesvítěj světla. A to je fakt, co zkusíme ho. Ale nevím se na vyšlení. Čemu? Třeba jsem nespal tři dny a bylo to v pohodě. Campagnolo, transporty. Takže jsme na Brenneru. Nám svítá. Má stavu v pořádku, vole. Naprosto. Andalo. Andalo Paganella. Pod Paganelou. Silniční frakce odjíždí jinam. MTB frakce odjíždí jinam. Jeden bestiální kopec. Ale to je krásně. Stoupáme na Paganellu. Krasavec. A teď jsme v přibližně 1700. Asi tak. Panorama tatata. Hele, dáme se ho, krocánci nahoře. Hej, kluci, ty vole. To by mělo. Monte Tremazo. By mělo být vidět. Tak jsme skoro nahoře, 1927. Kolik to je celý? Jsem cítil, vole, jak šutry jedou za mnou, jsem si říkal, že už mě máš, ty vole, on Lukáš, ty vole. Nestydím se za to, tlačím. Mně to jedno. Je to tady pecka. Tamhle krásný výhled. No to jo. Do údolíčka. Vrcholek. 2125. Zasloužený odpočinek řidičů. Tak vyrážíme dolů freeridem. Vole, tohle za mokra. Nic, dobrý. Ty vole. Ha!
No tak takhle to bylo z hora celý, vole. Jdu. Dobrej svách. Krasavec. Takovou hezká pohoda pro rodiny s dětma. Výborný. Dobře ty bohle, ty jsi to bohcal, já ne. Takovou klopenku čistou. Klasická, to jsou klasický dolomity tohle. To si zvolil špatnou stopu. Špatná stopa. Právě jsme dokončili 787. Krásná technika. Nádhera. Tak jsme v cíli zase u dodávky. Čeká tady na nás Sušánek. Sušánek tady na nás čeká. Hele, jak na mě vrčí parchant, vidíš to? Teď na mě vrčí. On to natočí.